Dobrý večer, milí přátelé, pěkně vás vítám na půdě Pražské filozofické fakulty, prostorách, které jsou mi drahé a vzácné, protože jsem tady před více než půl stoletím sám studoval v té krásné době přípravy, průběhu a doznívání Pražského jara, kdy nám tady přednášeli osobnosti jako profesor Jan Patočka, Václav Černý, Milan Machovec, Karel Kosík a i z těch zahraničních Erich Fromm, Gabriel Marcel a mnozí další. Pak jsem se sem vrátil po 20 letech, kdy jsem nesměl přednášet na vysoké škole a působím tady dodnes. Dnešní přednášku jsem nazval Krize moderního křesťanství a výzvy postmoderní doby. Jsem přesvědčen, že moderní, to jest novověké křesťanství, prodělává hlubokou krizi. Něco z něho zaniká a něco se proměňuje. Ale to období, které někdy bývá nazýváno postmoderna, zároveň představuje nové výzvy a nové možnosti rozvinutí, prohloubení křesťanství, křesťanské víry. Jestli to nastane, to je věc otevřená. To střídání moderny a postmoderny není nějaký mechanický proces, jako střídání ročních dob. Je spojeno s krizemi, s hledáním, s konflikty. A často jsme uprostřed těchto konfliktů. Já bych vám chtěl nabídnout perspektivu z té disciplíny, kterou v těchto prostorách dosud přednáším, to je sociologie křesťanství, dějiny křesťanství, ale prohloubenou určitou vlastní zkušeností tím, že mohu být insider, zúčastněný pozorovatel. A uvědomuji si, že když pořádáme veřejné přednášky, a samozřejmě nevím, kdo na tuto přednášku přijde, kromě několika známých tváří, které vždycky shledávám v auditoriu, takže musím počítat s tím, že jsme ve specifické české společnosti, která bývá omylem nazývána společností ateistickou. Ona není ateistická, ona je odcírkevněná. A je to společnost, ve které přežívá mnoho stereotypů, předsudků z těch minulých ideologií, anebo že mnozí lidé mají názory, třeba razantní náboženství, církev, víru, ale jsou to často názory, které nejsou kryty ani nějakým studiem, ani nějakou osobní zkušeností. A já se domnívám, tak mnoho lidí pokládá křesťanství za jeden ze světových názorů, a který se vyvinul před 2000 lety a ve více méně stejné podobě je předkládán církvemi a chápou je jako něco, do čeho se člověk rodí, do té křesťanské tradice, nebo k ní eventuálně konvertuje v průběhu života, naopak je prostě křesťanem, tak jako je člověk liberálem nebo socialistou a prostě podržuje si určitý světový názor. Také přežívá to, co dlouho bylo takovou dominantní teorií v sociologii náboženství, že náboženství jako takové postupně zaniká. Dneska prakticky všechny současné učebnice sociologie náboženství začínají tím, že tahle ta teorie o tom postupném zanikání náboženství byla vědecký omyl. A že náboženství v tom procesu sekularizace nezaniká, ale proměňuje se. Nabývá často velmi nových forem.
A to leckdy velmi vitálních a významných, které mají také svoje společenské a politické konsekvence. Ty nové formy, taky v důsledku toho, že se setkáváme s těmi velmi vitálními podobami náboženství různě ve světě, se ozývá takové heslo náboženství se vrací, God is back. Já oponuji tomu názoru, nevrací se. Nevrací se, protože nikdy nezaniklo, že tady bylo nějakým způsobem vždycky stále, ale pokud se sociální vědy a média zaměřovaly pouze na jednu podobu náboženství, pak mohl vzniknout tenhle ten názor. A také, že se nevrací proto, že to, s čím se dneska setkáváme na té světové náboženské scéně, není pouhý návrat k tomu, co tady bylo. Ty nové formy a ten nový vývoj vlastně šokují dvě skupiny lidí. Jednak ty, kteří zastávali tu teorii sekularizace, že náboženství vlastně už tady by nemělo být, taky jsou překvapení vitalitou. No a potom šokují ty konzervativce, kteří očekávají, že budou pořád ty stejné formy a kteří nějak jsou zaraženi tím, že ty podoby, současné podoby náboženství jsou prostě odlišné. I to, co se někdy jeví jako stálé a nepohnuté, některé dogmatické formulace nebo některé rituály, tak leckdy tou svojí vnější formou spíše zakrývají a zastínují ty skutečné proměny. Jedna z nejvýznamnějších knih o náboženství naší doby, taková tlustá bichle Charlesa Taylora, Secular Age, sekulární věk, říká, mnohé věci, které lidé opakují po staletí, jim dneska úplně jinak rozumějí, než když je vyslovovali před 500 lety. Představa o Bohu se ohromným způsobem proměňuje i v důsledku kosmologických představ a lidé, kteří často recitují stejné vyznání víry, tak si pod tím představují velice odlišné věci. Často lidé, kteří vedle sebe sedí ve stejné lavici v kostele. Čili tohle to platí také o křesťanství. Ta určitá podoba křesťanství, ta, kterou jsem nazval moderní, to znamená, která vznikla víceméně na prahu novověku. A ta skončící modernitou dnes zaniká, částečně zaniká, částečně se proměňuje. A to křesťanství se proměňuje, jestli se soustředíme na křesťanství, tak se proměňuje jednak v tom průběhu dějin, ale často i v průběhu lidského života. K tomu se ještě vrátím. Velmi mě upoutala jedna knížka, kterou vydala dcera Roberta Kennedyho, kde shromáždila svědectví lidí, kteří byli vychováni v Americe v katolické víře. A mnozí z nich říkají, ano, já dneska vlastně věřím tomu, čemu jsem věřil jako dítě, ale já tomu věřím jinak. Já to úplně jinak chápu. Jeden směr současné filozofie náboženství, který mě značně inspiruje, se nazývá anateismus. To slovo ana znamená znovu. Věřit znovu. Po určitém období ateismu, pochybností, ale věřit jinak. A křesťanství tedy, když se na něj díváme z té širší dějinné perspektivy, tak se nám naskýtá zajímavý obraz. Křesťanství je cesta, dynamický proces, dokonce ještě dříve, než se křesťané začali nazývat, nebo nejprve začali být nazýváni křesťany v Antiochii, tak se jim přezdívalo lidé té cesty. A myslím si, že dneska zvlášť se křesťanství vrací k té podobě cesty.
něčeho dynamického, proměnlivého. A ta cesta dějinami není ani jednosměrný pokrok, ale není to ani nějaký úpadek, kde by se to křesťanství odklánělo od té původní ideální podoby prvotního křesťanství, jak si to mnozí představovali. Je to drama hledání duchovních i politických zápasů, střídající se období úpadku a obnov. Nedávno mě jedna rakouská novinářka položila takovou otázku, říkala, víte, nepřipomínají ty změny v církvi, a měla na mysli to, co se děje zejména v Rakousku, mnozí lidé opouštějí církev, nepřipomíná to ty klimatické změny, to, že se ty velké ledovce dneska vlastně rychle rozpouštějí? A já jsem jí odpověděl, ano, ano a ne. V jednom ta vaše metafora ledovce sedí. Skutečně ty mohutné, chladné, zdánlivě nepohnutelné podoby křesťanství a náboženství se opravdu rozpouštějí v té naší době. Ale ta metafora ledovce mi připomíná ještě myšlenku zakladatele z hlubinné psychologie Karla Gustava Junga, který mě mnohem inspiruje, který mluvil o lidské psychice jako o ledovci, a z toho ledovce je patrná jenom ta uzoučká vědomá racionální vrstva. Ale Junga hlubinná psychologie říká, vlastně to nejzávažnější v naší psychice, to je to, co je ukryto v našem osobním i kolektivním nevědomí. Tam se dějí ty nejzávažnější procesy, ta největší rozhodnutí. To, co vlastně nevidíme, když se díváme jenom na to vnější, racionální, vědomé. A já myslím, že něco takového je i v náboženství a i v křesťanství. Ta vnější podoba, ta institucionální podoba, ta často skutečně prochází tím procesem toho rozpouštění, krize, ale ona, ta křesťanství a náboženství vůbec, má ještě svoji skrytou hlubinou dimenzi a možná to rozpouštění a krize těch vnějších forem je veliká šance znovu objevit důležitost toho hlubinného rozměru. Ten hlubinný rozměr můžeme nazvat mnohoznačným pojmem spiritualita. Netýká se to toho, v co člověk věří, ale spíš jak věří. Ne obsahu víry, ale toho aktu víry. Aktu víry jako aktu pradůvěry, jako určitého sebepřekročení, já často přirovnávám víru, takové odvaze vkročit do oblaku tajemství a žít často s otevřenými otázkami a často také s mnohými paradoxy. Čili jestliže slábne a je v krizi ta institucionální podoba, tak možná to naopak otevírá přístup k té hlubinné podobě, k té spiritualitě, a z té spirituality může vzejít skutečná reforma a obnova, obnova i těch institucionálních a doktrinálních struktur. Samozřejmě bude to v každém případě trvat určitou dobu a není to automatický proces. Dlouho v křesťanství byl kladen důraz na ortodoxii, jaksi správné učení. A někdy ten důraz trochu zastíral právě tu dimenzi té ortopraxe, správné praxe, to, jak víra stvárňuje styl lidského života, styl lidského myšlení. To je možná ještě důležitější než ta ortodoxie. Byla by to samostatná, velmi složitá otázka, jestli vás to bude zajímat, můžeme se v debatě k tomu vrátit, jak je vztah mezi tou naukou a rituály, mezi tou stránkou, která artikuluje, vyslovuje to, co je to hlubší, a tím hlubším základem. Ale to bychom se dostali
trošinku někam jinam. Takže možná právě ta krize, otřes, rozpouštění těch vnějších struktur nám může pomoci objevit i hlubinné struktury křesťanství a náboženství vůbec. Já jsem ve své poslední knížce, která se jmenuje Odpoledne křesťanství, a to vlastně, myslím, vyprovokovalo pořadatele přednášky k tomuto pozvání, tak v téhleté knize nabízím takovou periodizaci dějin křesťanství, která je inspirována opět Carlem Gustavem Jungem a jeho metaforou, kterou on užil, když mluvil o dynamice individuálního lidského života. Carl Gustav Jung přirovnává život člověka ke dni. To ráno a dopoledne, to je to období mládí a rané dospělosti, kdy má člověk vybudovat takové ty základní vnější struktury svého života, rozvinout svou osobnou, svou sociální roli, takové ty hlavní rysy své osobnosti, najít si své místo ve světě a ve společnosti. Ale po tomto dopoledni přichází polední krize. Někdy je to krize třeba vztahů, manželství, rodiny, někdy je to zdravotní krize, někdy je to krize kariéry, někdy je to takové období toho poledního útlumu, kdy člověka najednou přestává bavit všechno to, do čeho investoval, energii svého života. A je to taková siesta, útlum, jako bývá za parného poledne. Ale pak, říká Jung, nastává to odpoledne života. Protože stárnutí, kdy člověk si musí vybrat, jestli bude dále pokračovat v tom dopoledním scénáři, budovat tu svoji profesionální kariéru, uznání, starat se o svůj materiální prospěch, anebo zda od toho trošičku poodstoupí a bude budovat spíše duchovní stránku své osobnosti. A pomalu zaráta toho stáří pro Junga je úžasné období zrání osobnosti člověka. Možná něco analogického můžeme vidět i ve společnosti, kdy také někteří sociologové mluví o takzvaném postmateriálním období, kdy se společnost nasytí třeba po období krizí a diktatur, války, tak nejprve nasytí ty svoje materiální potřeby, ale potom to lidem nestačí a spíš se zaměřují na ty postmateriální hodnoty, jako je kvalita života, kvalita životního prostředí. To je pro někdy důležitější než jenom ty čistě materiální faktory. Nastává to, když ty materiální faktory jsou nějakým způsobem uspokojené. No a já aplikuji tuhletu metaforu na ty dějiny křesťanství, to premoderní období. Přirovnávám k tomu dopolední dějin, kdy křesťanství v době starověku a středověku budovalo své doktrinální struktury, svoji nauku, své institucionální struktury a kde vybudovalo to, co se nazývá christianitas, neboli křesťanská říše, tu vlastně velkolepou syntézu filozofie, spirituality, politické role. A tahle ta křesťanská říše skutečně vybudovala po staletí velmi efektivní civilizační model. Samozřejmě dneska víme, a to by byla další kapitola také, o jejich stinných stránkách. Nicméně nelze popřít její velký význam na formaci celé západní civilizace. Ale pak přichází to poledne dějin. Pak přichází to období modernity, sekularizace, nástupu ateismu, krize těch institucí a krize těch tradičních náboženských teorií. A v této době se křesťanství a náboženství vůbec velmi proměňuje. Náboženství přestává být tím, co objímá a zahrnuje
celek společenského života a stává se pouze jedním sektorem společnosti vedle jiných sektorů, jako je kultura, ekonomie. Ty se nyní řídí svými vlastními pravidly, emancipují se z toho původního, z té materia matrix, z toho původního obětí náboženství, se vydělují věda, různé kulturní směry, ekonomie a tak dále, žijí svým vlastním životem. A náboženství se najednou stává také jedním z těch sektorů mezi ostatními, což také umožňuje kritické zkoumání, vědecké zkoumání náboženství. Předtím to bylo něco, co prostě tady bylo jako vzduch, který dýchají všichni a toho si často nikdo moc nevšímá. Ale když se to dostává, když je možný určitý distanc, tak je možná také určitá kritická reflexe. A i křesťanství se stává najednou jedním z náboženství vedle ostatních a dokonce to křesťanství samo se rozděluje na různé denominace. Tohle to ve středověku takto se křesťanství samo nechápalo a takto nebylo chápáno. To je vlastně pohled, který vzniká s anglikánskými teologií v Cambridge 17. století, ale zase poznámka pod čarou. Takže představa, že křesťanství je nějaký světový názor mezi ostatními názory, tak to je vlastně ta moderní novověká podoba, ta, která vzniká někdy na počátku novověku a která dnes určitým způsobem končí v krizi. A není možné se vrátit k té premoderně, ano, jsou určité směry, které se snaží napodobit a obnovit tu christianitas, tu křesťanskou civilizaci, ale prostě proto nejsou vůbec žádné kulturní předpoklady. Takže také katolická církev, a nejen ona, i ostatní církve, se vlastně proměňují a vzniká jev, který já nazývám katolicismus, jaksi izmus mezi ostatními izmy. Najednou se katolická víra nechápe už jako něco, co je univerzální nabídka, která postupně jaksi vstřebává ty impulzy, tak jako středověká teologie vstřebala mnohé impulzy z tehdejšího islámu, zejména to dědictví antiky a tak dále. Najednou se stává uzavřenou, najednou se začíná obávat té modernity a těch ostatních ideových projektů a vzniká katolicismus jako kontrakultura vůči té modernitě, vůči protestantismu, vůči liberalismu, vůči socialismu. Ano, mělo to i určité pozitivní prvky, protože tím se také ten katolicismus 19. století a 20. století vymezil i vůči některým zhoubným ideologiím, jako byl fašismus, nacismus, komunismus. Ale na tuhletu formu té obležené pevnosti jaksi velice doplatil, protože postupně ztrácel určité vrstvy společnosti. Jestliže katolická církev, a zaměřím se především na ní, ale analogicky to platí i o ostatních velkých církvích, nebyla schopna včas rozpoznat ty velké sociokulturní změny, přechodu z té agrární společnosti do průmyslové společnosti, tak ztratila velkou část dělnické třídy. Potom tu dělnickou třídu oslovila svou sociální naukou, ale ta přišla pozdě, kdyby přišla o půl století, přišla několik desetiletí po Marxovi, kdyby přišla dříve, možná se ten marxistický socialismus zdaleka tolik neujme. Takže tenkrát ztratila velkou část dělnické třídy. Pak v tom nešťastném antimodernistickém boji, kdy jaksi se vymezila především negativně určitě novým směrům ve filozofii, vědě, tak kultuře, tak ztratila velkou část kritické inteligence. A potom okolo roku 1968 té kulturní revoluce,
a spojenou se sexuální revolucí a tak dále. Takže církev také se vymezila vůči těmhletěm novým směrům, aniž by jaksi rozpoznávala, co je v tom pozitivní, co je v tom negativní, a ztratila velkou část mládeže. A myslím si, že dnes, pokud nevezme vážně to nové sebepochopení ženy, ženské roli a genderových rolí, tak může ztratit ohromnou část žen. A takže tenhle ten model toho katolicismu jako kontrakultury a bránící se těm ostatním jevům, tak za to církev velmi zaplatila, také ztratila jakousi plodivou sílu. Už zatímco dřív vytvářela úžasné kulturní styly, tak ten styl, ty kulturní styly 19. století, to bylo samé pseudo. Novogotika, novorenesanční kostely, novobarokní, novoscholastika v teologii, pořád jako by to křísilo ty staré formy a nenabídlo to nějakou novou vizi. Takže tím se křesťanství začínalo exkulturovat. Principem křesťanství je vtělení, křesťanství náboženství vtělení, a vtělení na té rovině kulturní, to znamená inkulturaci, vtělení víry do určitého typu kultury. A tohle to se dělo po staletí a mnohdy se děje, když křesťanství přichází na půdu Japonska a tak dále. Jsou tam jezuitské misie 17. století, jsou fantastické výkony těch misionářů, kteří ovládli prostě ten čínský jazyk, japonský jazyk, začali prostě studovat kulturu a adaptovat křesťanství na ty nové podmínky. Pak to církev sama tyhle ty úžasné podněty zlikvidovala. A takže ztratila tuhletu schopnost inkulturace a v 19. století se křesťanství začínalo exkulturovat, jak si vydělovat to hlavního proudu moderní kultury. Tohle to svým způsobem přestalo, nebo byl takový obrat, během 20. století, kdy začínají různá obnovná hnutí v církvi. Teologická obnova, filozofická obnova, liturgická obnova, obnova spirituality, často nevítaná, ale pak se prosadí, že ty nové prorocké osobnosti to neměly lehké. Ať už to bylo kdysi na Prahu novověku Blaise Pascal, nebo v 19. století Søren Kierkegaard, ti předchůdci toho existenciálního chápání křesťanství, a ve 20. století taková postava jako Teilhard de Chardin, jezuitský vědec, paleontolog a filozof kultury, jeden z prvních vizionářů globalizace, který zpracoval teologii na bázi teorie evoluce a Krista představil jako takový ten bod omega vývoje vesmíru, vývoje kultury a tak dále. Nabídl velmi zajímavou spiritualitu. Takže tyhle ty všechny impulzy se v katolické církvi do určité míry prosadily na reformním druhém vatikánském koncilu, který probíhal v letech 1961 až 1965. Respektive tam byl ohlášen, 62 začal. A tenhle ten koncil přinesl veliké změny v katolické církvi. Jednak změny liturgické, zjednodušila se liturgie, přešlo se od latiny k národním jazykům, ale také změny postoje k moderní společnosti a k ostatním církvím a k ostatním náboženstvím. Ten druhý vatikánský koncil
razil cestu ekumenismu, to znamená zblížení s ostatními křesťanskými církvemi, už nejsou heretici, ale jsou jaksi bratři ve víře, židé už nejsou vini za popravu Ježíše Krista, jsou naši starší bratři ve víře. V ostatní náboženství se také hledají ty společné body, zejména s těmi dvěma velkými monoteistickými náboženstvími, židovstvím a islámem, a jaksi vstřícnost k tomu, k té moderní společnosti. To je veliký obrat. Tenhle ten obrat ovšem přišel svým způsobem pozdě. Zejména ten obrat, kdy církev akceptovala a tvořivě zpracovala mnohé impulzy té novověké moderní kultury, například začala hájit náboženskou svobodu, lidská práva, což se pak prakticky projevilo třeba u Jana Pavla II. A tom polském hnutí solidarity a tak dále, v té teologii osvobození a mnohých směrech. To je ohromná změna přijetí mnoha těch impulzů té moderní společnosti a nejenom jaksi netvořivé přijetí, a tvořivé přijetí, zajímavé přijetí. Ovšem přišlo svým způsobem pozdě. To ano, k té moderní civilizaci přišlo v době, kdy ta modernita vlastně končila. Podle mého názoru ten 68. rok a ta kulturní revoluce 60. let, která byla obrovským kulturním převratem. My jsme to tady moc nevnímali, protože jsme byli jaksi fascinováni Pražským jarem a těmi našimi věcmi, ale celkově ve světě se obrovsky proměnila kulturní a civilizační mentalita. A já si myslím, že ten 68. rok byl takovým vrcholem a zároveň koncem novověku, koncem modernity. A že s tím rokem 69 vlastně začíná ta postmoderní globální sféra, ta internetová společnost, protože v tom roce 69, jako počítáme začátek novověku symbolicky s tím, kdy Kolumbus jaksi vstoupil na americkou půdu, tak v tom roce 69 člověk vstoupil na měsíc. A byl vynalezen mikroprocesor, základ jaksi internetového věku, který obrovským způsobem proměnil civilizaci. Takže ten rok 69, já v něm vidím takový zlom a začátek té postmoderní, globální, internetové civilizace, která je úplně jiná, než ta modernita, novověk, modernita končí. Takže jak si církev zase tady trošku tohleto připravila na ten dialog s tím moderním světem, ale právě v době, kdy ten moderní svět vlastně končil. Jo, ta první slavná věta té konstituce druhého vatikánského koncilu, radost a naděje, gaudium et spes, zní radost a naděje, úzkosti a bolesti moderních lidí, jsou radosti a naději, úzkosti a bolesti církve. A to zní jako takový, já to komentuji, že to zní jako takový manželský slib, že církev tady jaksi nabízí lásku, věrnost v tomu modernímu člověku. No ale ten moderní člověk už o to moc nestál. Ta církev se mu zdála už jako trošku stará a trošku tlustá nevěsta, takže jak si už tak jako nevítal to, že jako se mu tady nabízím k tomu novému sňatku. A v určitém, bylo to strašně nutné, co ta církev udělala na tom druhém vatikánském koncilu, ale přišlo to trošku pozdě. No a třeba do toho našeho světa to přišlo naprosto částečně, že? Protože jak si ten koncil nespadl z nebe, ten byl připravován generací vynikajících teologů, zejména francouzských, německých, ale tady naprostá většina kněží i těch intelektuálů lajků neměla možnost tyhle ty nové směry studovat,
tak prostě ty reformy druhého vatikánského koncilu přišly trošku jakoby zhora nařízením ústředního výboru, že jo, tak teďka jako obrátíme ten oltář čelem klidu, že jo, místo latiny bude čeština, ale jestliže zatím nebyl ten intelektuální background, jo, ti lidé nepochopili, proč to vlastně dělají, tak to bylo chápáno velice povrchně a mnohými nepřijato. A modernizace církve byla chápána jako něco vlastně povrchního. Nebylo to spojeno s tou proměnou mentality. No a na tuhletu povrchní modernizaci pak reaguje stejně povrchní konzervativismus. Dneska část mladých křesťanů a mladých kněží je velmi konzervativní, protože reaguje na tu povrchní modernizaci a reaguje stejně povrchním konzervativismem. Takže ono, jaksi když má být nějaká proměna, tak ono je třeba jí promyslet, promeditovat, znát trochu ten celý background, z kterého vychází. No to se vlastně v té naší části světa nikdy pořádně neudálo. To je jeden z důvodů té krize církve u nás, že vlastně nevstřebala ten současný vývoj církve. Takže po tomhletom adjournamentu také jaksi krátce po konci toho koncilu přišla ta kulturní revoluce roku 68, také se sexuální revolucí. Novým pohledem na sexualitu, sexuální morálku, tady najednou jaksi se církev tohodle lekla. Jo, a začala trochu se stahovat zpátky. Začala taková obava, jestli ten koncil nešel příliš daleko. A nastalo takové zimní období, kdy církev se trochu jaksi stáhala. Ano, některé impulzy toho druhého vatikánského koncilu byly dovedeny dál. Jo, ten mezináboženský dialog, Jan Pavel II., prostě pořádal to setkání v Asízi, potom každoroční s Dalajlámou představiteli ostatních světových náboženství, prostě udělali se dokumenty o vztahu se Židy, uzavřela se diplomatický kontakt se státem Izraela, tak dále. Mnoha věci skutečně se tím pohnula pozitivním směrem toho druhého vatikánského koncilu, ale v některých věcech najednou se zabrzdila. A tady je vlastně ten trochu paradoxní pontifikát, dlouhý pontifikát polského papeže Wojtyly Jana Pavla II. Ten pontifikát, který my jsme tady ohromně vítali, protože přišel člověk, který znal tu situaci církve pod komunismem a který se distancoval od takového toho opatrného té vatikánské ostpolitik, nebudeme moc ty komunisty radši dráždit, že jenom takové drobné krůčky, jo, a ten disent, jak si tady, no pozor. A takže Jan Pavel II. Řekl, ano, ta podzemní církev, ta dneska mluví ústy svého papeže. A ten pontifikát Jana Pavla II. V různých ohledech byl opravdu reformní a velkolepý. Žádný papež v celých 2000letých dějinách církve neměl takový politický dopad jako Jan Pavel II. Ani v době, kdy církev prostě ve středověku byla mocností, tak v téhle té době katolická církev nemá prakticky žádnou politickou moc, jak si nemůže nikoho přinutit něco udělat. Ale o to větší má možná morální vliv. A ten vliv se ukazuje i tam, kde třeba lidé nesouhlasí, kritizují církev, ono jim to není jedno, co ten papež říká. Jo? Přece jenom a ten Jan Pavel II. Byl nejviditelnější postavou za 25 let jaksi těch moderních dějin, toho přechodu z 20. do 21. století. Žádný člověk neučinil tolik cest, nesetkal se s tolika lidmi, nepronikl do tolika médií jako Jan Pavel II. A skutečně ten jeho vliv jaksi pohnul dějinami v určitém smyslu, že pod vlivem tého první návštěvy v Polsku vzniklo hnutí Solidarita. A to rozlomilo ten monopol moci
komunistické strany v jedné z těch zemí a pak se začala prostě celá ta struktura té sovětské říše drolit, protože ta solidarita byla první najednou ukázala, inspirována tou sociální naukou církve, i ta myšlenka solidarity, to vychází z těch sociálních encyklik Jana Pavla II. On byl skutečně takovým morálním inspirátorem tohodle hnutí, no a začal se komunismus drolit. A ten vliv Jana Pavla II., který říkal, tak Evropa potřebuje se zjednotit, potřebuje dýchat oběma plícemi, tak to na tu integraci Evropy mělo ohromný vliv. Jo, samozřejmě to nebyl jediný vliv na pád komunismu, že tam byla zajímavá koincidence, že nastoupil Reagan v Americe, Thatcherová v Anglii, že potom Kohl, který byl nakloněn vlastně tomu sjednocení Německa, to všechno jaksi koincidovalo spolu. A také samozřejmě, já vždycky říkám, ten největší dopad měla sama globalizace. To, že najednou se ten komunismus ocitl vlastně ve velké konkurenci nových ideí a nových zboží, už díky tomu těm novým technologiím, ty nové ideje nebylo možné prostě cenzurovat, to sem prostě přicházelo, nové kulturní inspirace, no a najednou postupně vznikal ten globální trh, a lidé tady najednou, aha, ty západní zboží a to všechno má úplně jinou kvalitu. Že? Tak jak si ten komunismus najednou se zalkl v té konkurenci, kterou přinesla ten globální trh zboží a ideí, tak to všechno přispělo k tomu rozdrobení komunismu, konci Sovětského svazu, k tomu, co dneska chce ten Putin obnovit, že? Tu sovětskou říši. A takže skončil ten bipolární svět, no a ta role církve tam byla nezanedbatelná. Nelze ji přecenit, nebyla jediná, ale nebyla nezanedbatelná. Takže ten Jan Pavel II. V tomto smyslu velice pozitivní postava. Ovšem je tam trochu i určitý stín, který jsme si uvědomili až později, že papež, který tak byl stále na cestách, tak trochu zanedbal tu reformu církve uvnitř. Že když byl stále na cestách, kocour není doma, myši mají pre, tak ta vatikánská administrativa, ta kurie strašně jaksi zbytněla a začala dusit ty reformy. A Jan Pavel II. Podcenil některé věci, jako ty záležitosti toho sexuálního zneužívání. Když se poprvé objevili zprávy o těch věcech, on tomu nevěřil. On věděl, že v době nacismu a v době komunismu často nacisti a komunisti proti církvi používali vymyšlené příběhy, ano, ti kněží, kteří jsou jaksi v opozici, tak oni zneužívají děti a tak dále. A mnohdy to byly vymyšlené věci. No a ten Jan Pavel II. To vnímal tak, ano, tak zase jsou to jenom vymyšlené věci. Nevěnoval tomu dostatečnou pozornost. Nevěnoval pozornost té reformě církve uvnitř, jo, přece jenom taky je třeba něco učinit s tou rolí žen v církvi, to bylo zabržděno. Takže mnohé věci, jak si toho pontifikátu, pak přichází Benedikt XVI., který je jedním z největších intelektuálů na papežském trůně, to byl skutečně vynikající teolog, ale opět, jak si už to byl starý pán, především intelektuál, který už neměl dost cíly zvládat tu kurii a zvládat tyhle ty velké problémy. A když se poprvé začaly otevírat ty archívy a ty všechny problémy s tím sexuálním zneužíváním, no tak on viděl, že na to nestačí a rezignoval, což byl jaksi velice dobrý a obdivuhodný jev od něho, že si to uvědomil, že Jan Pavel II. Také, jaksi když už byl opravdu starý a viděl, že na věci nestačí a nemůže cestovat a tak dále, tak uvažoval o rezignaci a říkal, ne, ale tak já jsem to dostal na celý život, teď jsem na kříži, že z kříže se nesestupuje a tak dále.
Takže a svým způsobem to mělo i určitý pozitivní efekt. Já pamatuju na mého často polemického partnera, dobrého kamaráda Václava Bělohradského, který říkal, když já jsem slyšel tu poslední promluvu Jana Pavla II., chtěl promluvit z toho okna svatopetrské, už nemohl, jo, vlastně mu sklanula slina a takhle děla nebylo vidět. Říkal, já v tuhle tu chvíli jsem toho papeže té církvi záviděl. Najednou tady byl někdo, kdo nebyl hero, kdo nebyl prostě superman, kdo nebyl sport looking, young looking, sexy looking. Najednou se ukázalo, že i to stáří má určitou svoji důstojnost. A to mě hrozně dojalo od toho Bělohradského. Já jsem si uvědomil právě v tomhle tom, když ta církev ukázala taky tu bezmocnou tvář, že to je určitá solidarita s těmi bezmocnými a starými ve světě, že to má taky svůj smysl. Ale za určitou dobu toho Benedikta už by to ten smysl nemělo. Tady to potřebovalo energického nového papeže, který se do těch věcí obuje, no a to je papež František, že ty reformy jsou, jak si já jsem se teďka vrátil z Říma, kde jsem přednášel ke svému velkému překvapení, pozván mít takovou zásadní přednášku pro nově jmenované biskupy z 5 kontinentů, velice pozitivně a mluvil jsem s řadou těch kardinálů a těch nejbližších spolupracovníků papeže Františka, no tam opravdu v tom Římě je revoluce, ty věci se přestavují a je tam úplně nový duch a papež František přišel s tím, ano, je třeba naprosto otevřeně mluvit o všech těch problémech, to tam vůbec nebylo, že když v té jedné synodě papež František zahajoval tím, prosím vás, teďka říkejte všichni to, co si opravdu myslíte. Tak mnoho těch prelátů bylo naprosto šokováno, protože to tam nikdy nebylo. Jak si tam se říkalo to, co se má slyšet. Já si pamatuju, když jsem připravoval tu první návštěvu Jana Pavla II. Ve Vatikánu, tak jsem se jednou jaksi zapojil do nějaké debaty těch vatikánských prelátů a pak jeden z nich si mě vzal takhle stranou a říkal, hejte, jako všecko, co jste říkal, je důležité, je to pravda, ale prosím vás, jestli chcete udělat kariéru v církvi, tak těmhle těm lidem nesmíte ukázat, že jste schopen samostatného myšlení. A to jsem si říkal, no tak tady je něco špatně, jo? Tady je něco špatně. Jo? A tohle to teďka ten papež František opravdu vyvětral. Říkajte, jako mluvte, co si myslíte otevřeně, nemůžeme nic zakrývat, že je třeba. Samozřejmě mnozí říkají, no jo, tak to dopadne špatně, že jo? To ten papež František je takový Gorbačov té církve, že jo? Když vyzývá k té otevřenosti, tak to je taková ta glas. Že když vyzývá k té synodální reformě, no tak to je taková ta perestrojka. No a podívejte se, jak dopadl ten Sovětský svaz po té Gorbačově reformě. No ale ti, kdo tohle to říkají, tak předpokládají, že církev je totalitní organizace a ona v něčem, jak si z té moderny přežívaly tyhle ty totalitní struktury. A ty se dneska hroutí, ale je to dobře, že se hroutí. Já jsem hluboce přesvědčen, že to nejsou ty nejzávažnější struktury, že naopak ta krize a zhroucení těchto těch struktur může otevřít to skutečně podstatné, co v tom křesťanství je. A to je to, co... Takže papež Benedikt začal také tím, že skutečně třeba pročistit ty věci s těmi sexuálními, psychologickými, spirituálními zneužíváním. Nikdo jsme netušili, že to je takhle rozsáhlé. Samozřejmě mají pravdu ti, kteří říkají, ano, tyhle ty problémy jsou ve všech institucích a ještě víc a jaksi v rodinách jsou a tak dále. V té církvi je to nepatrné procento a tak a jenom jsou na to jaksi zaměřena ta pozornost mediální tak dále. Jo, to je pravda, že to samozřejmě není nějaká specialita katolické církve, ale na ní je pochopitelně právem upřena pozornost a tyhle ty jevy prostě nejsou zanedbatelné a já v těch mnoha přednáškách, a řekl jsem to teďka otevřeně v tom Vatikáně, mám před sebou několik takovýchhle přednášek pro vyšší představitelé
představené všech řeholních společností v celé Evropě. Mám za 3 neděle přednášku a potom duchovní cvičení pro celou rakouskou biskupskou konferenci. Tak vám celá nepokrytě říkám, podívejte se, ta situace katolické církve je dnes taková, jako byla těsně před reformací. Tady je určitá analogie mezi těmi skandály s prodáváním odpustků a mezi těmi sexuálními skandály. Jo, to tenkrát v tom středověku, také na počátku se to zdálo, ten prodej odpustků je jenom taková marginální věc. Jo. Ten Luther najednou ukázal, ne, zatím je hluboká krize celého systému té středověké církve a s tím je třeba něco udělat. A papež František taky řekl, ne, tohle nejsou okrajové jevy. Ano, je to určité procento, že náš pan kardinál Duka říkal, to je nepatrné, že to je ani ne jedno proměně kněží a tak dále, to se zveličuje, ale papež František řekl, ne, tohle to je něco, co ukazuje jaksi hluboký problém v systému současné církve, nemoc, kterou on nazývá klerikalismus, že zneužívání autority a duchovní moci v církvi. A ukázal cestu, jak z toho, a tu cestu nazval synodalita. Synodalita je od 2 řeckých slov, syn a hodos, společná cesta. Dnes je třeba proměnit církev z té podoby jaksi strnulé instituce ve společnou cestu. Prostě, což znamená, jednak cesta něco dynamického, proměnlivého, a ta společná, to znamená, nejde jenom o nějaký hierarchický princip, není možné čekat, že to všechno přijde na řízení z Říma, ale je třeba se scházet na úrovni farností, na úrovni diecézy, na úrovni kontinentů a přinést tam ty skutečně reálné problémy a do té debaty, jak dál, zapojit nejenom biskupy, ale také kněze, laiky, muže, ženy a je třeba zapojit nejenom ty jaksi standardně věřící, ale i ty lidi hledající, i ty lidi, kteří třeba tu církev opustili, protože je zklamala. A jak si papež řekl jednu strašně důležitou věc, jak si ono, nemůžeme předem říct, jak to dopadne. My musíme jít, jak je psáno Bibli, Abraham, otec víry, dal se na cestu, ačkoliv nevěděl, kam jde. My se musíme vydat na cestu a nemít předem říct, ta podoba musí být taková. Jo? Ono se to ukáže. Jestliže věříme, že nás vede ten Boží duch a budeme jaksi tu cestu brát velmi zodpovědně, tak prostě se ukáže, kam nás vlastně dovede. A ono se to ukazuje. Během ta synodální reforma začala nyní na té diecézní cestě, pak na té národní, teďka bude na té kontinentální, v únoru bude setkání evropských biskupských konferencí na té evropské úrovni, ale jiná bude latinskoamerická, africká a tak dále. A pak v říjnu je na té celosvětové úrovni Vatikánu. A tím to samozřejmě neskončí, protože to je jenom impuls k té další cestě. A jak si tahle ta synodální reforma, kterou papež zahájil před cirka 2 lety nebo ohlásil, tak už teďka se proměňuje. Jak si dneska se ukazuje, že ta společná cesta nemůže být jenom cesta katolické církve, ale že je to vlastně pozvání k takovému společnému zamyšlení k ostatních církví, ale i lidí ostatních náboženství. Teďka papež měl velmi důležité setkání v Kazachstánu s představiteli islámu, buddhismu, světových náboženství. Říká, nemusíme jít společně na to. A vydal několik důležitých dokumentů, když nejdůležitější je encyklika Fratelli Tutti, všichni jsme bratři, která vychází jaksi ze slov svatého Františka z Assisi. Říká, tím naším cílem není jenom nějaká obnova nebo větší efektivnost katolické církve, ale musíme jít k univerzálnímu bratrství všech lidí. Církev má být nástrojem tomu univerzálnímu bratrství. To je strašně důležité říct právě v téhleté době, kdy jsme před nebezpečím světové války, kdy jsou rodiny rozděleny, že společnosti rozděleny, tady dát tu ideu, která nevznikne hned, že to je jakýsi cíl na konci dějin, že se všichni sjednotí v Kristu a tak dále. To nemůžeme čekat, že někdo udělá jaksi během těch dějin, ale je třeba tou cestou jít a
odstraňovat ty vzájemné předsudky, ukazovat to spíš, co spojuje ty lidi dobré vůle z různých kultur, z různých náboženství, prostě jít spolu. Ta synodalita může být jakousi inspirací i pro ten politický život a pro to kulturní soužití. Jít společnou cestou. Já si myslím, že je to veliká výzva zvlášť pro české prostředí, protože tady je hodně právě takových těch lidí hledajících, jo? Těch lidí, který říká se, že ateistická, to není pravda. Jak si to, co ano, je pravda, že je mimořádně malé procento lidí, kteří se výslovně hlásí k církvím a k katolické církvi a tak dále, ale to neznamená, že ten zbytek jsou ateisté. Ten zbytek jsou, to je obrovská škála, že my teďka na to máme velký mezinárodní výzkumný projekt na Křesťanské akademii Víra a přesvědčení nevěřících uvozovkách. A tam se zabýváme tím fenoménem, už se blížím ke konci, fenoménem, který dneska je velkým, jaksi velkou výzvou pro současnou sociologii, zvlášť sociologie náboženství, těch takzvaných nones, jo, těch, kteří odpovídají, když si říkají, jaká je vaše náboženská naše zařazení, tak mi říkají žádné. Tím si říká nones, jo, ale ti nones je obrovsky pestrá škála postojů, z nichž jaksi ateisti, přesvědčení ateisti tvoří jaksi velice malinké procento. Je tam mnoho lidí agnostiků, no, těch, kteří říkají, ano, ty otázky boží existence, ty jsou jaksi rozumově nezjištitelné, jo? Je to nějaké tajemství, že musíme k tomu mít nějaký vztah a tak dále. Jsou tam lidé duchovně hledající, jsou tam lidé, kteří jsou příslušníky těch různých spirituálních cest, různých alternativních náboženství. Jsou tam lidé, kterým já říkám apateisté, kteří vlastně proti náboženství a proti církvi víceméně nic nemají, na rozdíl od nějakých militantních ateistů, ale jim to fuk. Jo? Prostě je to nezajímá, jo? To se netýká našich životů, jo? To, ať ty lidi tady jsou, že to má nějaký smysl, ale mně se to netýká, jsem určitě tomu apatický, že jsou ne ateisti, apateisti. A, takže je to obrovská škála postojů, které třeba jaksi zkoumat. Jo? To, že se jako řekne ty všichni, kteří nechodí do kostela, to jsou ateisti, vůbec ne. Jo? Takže jaksi pozvat i tyhle ty nones, že? A ne v tom smyslu, jako, že my je chytneme a budeme cpát jaksi do těch existujících struktur, a naopak ty existující struktury je třeba určitým způsobem mentálně instituční otevřít. Že? A to, co by církev měla dělat, není jenom ta klasická misie, nebo klasická starost o ty lidi, kteří naplňují běžně ty kostely, ale doprovázení, duchovní doprovázení. Řada těch lidí chce, aby s nima někdo šel a debatoval s nima, že nabídl jim svoji duchovní zkušenost, ale s respektem k té jejich. Ta cesta, ta společná cesta, je cesta vzájemného učení. My se můžeme učit od těch druhých lidí. Ty hledající lidi také nás mohou něčím obohatit. A my také ale stále máme, co můžeme nabídnout z té křesťanské tradice. Takže i tou cestou, ta synodální cesta, je vlastně strašně zajímavá cesta, strašně zajímavá výzva. A já si myslím, že v Čechách by mělo být takové dost významné centrum pro ní, protože tady právě je mnoho těch lidí, kteří nejsou ani těmi tradičními věřícími, ale ani těmi ateisty skutečnými, jo? Že je tady ta velice pestrá, zajímavá škála, taky toho, že tady byl takový spontánní ekumenismus za doby komunismu, jako jsme všichni křesťané a mnozí ti lidi kulturní a duchovně otevření, jsme byli na stejné lodi, jsme měli stejného nepřítele, že jo? To se potom hodně rozdrobilo, ale je třeba znovu najít ty setkání lidí, kterým o něco podstatného jde. A taky
No a potom si myslím, že je tady proto zvláštně dobrá půda. Vzpomínám na jednoho člověka, který vlastně tyhle ty myšlenky té synodality naprosto jasně vyjadřoval před několika stoletími, a to byl Jan Amos Komenský. Komenský nechal po sobě významné dílo, které bylo dlouho ztracené, že pak se našel, Consultatio Catholica ad Emendandum Rerum Humanarum, všeobecná porada k nápravě věcí lidských. A Komenský v tom stáří najednou měl takovou vizi, ano, měl by se svolat takový skutečně ekumenický koncil a měli bychom se tam všichni sejít, a nejenom všichni křesťané, ale ty muslimové a tak dále, a přemýšlet, udělat tu konzultácio katolika, tu všeobecnou poradu o nápravě světa. A tohle to říkal prostě v době 30. války, že, těch náboženských válek. Je to jaksi nádherná vize, tak ten sen nějakým způsobem jaksi v těch Čechách byla, já si myslím, v době té rozdělené společnosti těch válek, by znovu z toho křesťanského prostředí měl přijít ten sen. Jako, jo, to je, jsou některé věci, papež František říká, nebojte se snít. Jo, to nejsou nějaké projekty, které prostě uskutečníme za 5 let. Že? Církev nejde tou cestou, že jak si sbírá hlasy a je tady na 4 roky a musí mít ty voličské hlasy a tu přízeň a tak dále. No tak jsme tady 2000 let, je slíbeno, že budeme do konce světa, možná v různých jiných podobách, jo, ale co by jsme jak si spěchali. Někdy v Římě to přehánějí, že tam je taková ta to pensiamo in secoli, myslíme ve staletích. V Římě vždycky říkám, proč se to, my myslíme ve staletích. Prostě tady to je běh na dlouhou dobu, církev tady nespěchá. Ale někdy to leze na nervy, to myšlení ve staletích. Ale to, že prostě by měla mít dlouhý dech a nenabízet ty věci jenom jako političní představitele, aby nás lidi za ty 4 roky zvolili, tak by měla dávat i ty provokativní sny. Jo, ty sny nějakým způsobem lidi inspirujou a papež František říká, nebojte se snít, předkládejte tyhle ty sny. Jo, nemůžete se spokojit jenom s tím, s tou vzájemnou nenávistí a prostě válka a tak dále. Přinášejte ten sen o tom lidském bratrství a je třeba k tomu hledat ty malinké krůčky. Tak jestli i tato přednáška byla jakousi inspirací na nějaké cestě obnovy, tak jsem vám za to vděčný, že jste mě pozvali. Děkuju. Pojďme tu cestu prodloužit kvalitními dotazy. Má někdo dotaz tady v aule, než zapneme tamhle, tak přineseme, já zatím zapnu internet. Děkuji, pane profesore, pokud bych se vás mohl zeptat. Vy jste mluvil o roku 1969, jako o jakémsi konci modernity, začátku postmoderní doby. A my se například na středních školách většinou učíme o postmoderní době jako o době negativní pro ne náboženství, ale lidskou spiritualitu, o rozpadu. Myslíte si, že to tak je? A nebo že to je pro křesťanství naopak doba ideální obdoby? Děkuji. Já si myslím, že to je doba ohromných šancí. To, co charakterizuje tu postmoderní dobu, je právě ten paradoxní charakter. Ona má prostě více než ty jiné doby zřetelně dvě tváře. Ta jedna tváře je to, že v té, jo, je to doba radikální plurality. Jo, najednou je strašně těžké nabídnout nějaký jeden
všeobecně závazný recept. Jo. Potom se mnohým stýská, že by tady měla být jedna ideologie, jeden směr, tohle je ta jediná správná filozofie, jediná správná víra, jediná správná cesta, to všecko ostatní je špatné. Že jo. Potomhle se mnoha lidem stýská, jo, chtějí mít ty jednoduché odpovědi na složité otázky. A to prostě nejde. Takže mnoho lidí nenávidí tuhletu dobu, protože říkají, tady není žádný ten směr a my nemůžeme tady nabídnout to, co jako bude pro všechny závazné, anebo si na to hrají, že tak my tu pravdu máme a ty všichni, co říkají něco jiného, tak ty se mýlí a tak dále. To je velké pokušení jako v té době té velké plurality, která je náročná. Jo? Tady se člověk musí orientovat a nikdo mu nemůže být taková jedna autorita, která mu přesně řekne, jak to je. A to i ten papež říká, já nemůžu jak si všem lidem dát jeden projekt, nemůže všecko přijít z Vatikánu, prostě něco jiného je křesťanství v Africe, něco jiného je křesťanství ve Francii a tak dále. Takže ta synodalita je taky to poradit se v místě o těch věcech konkrétně. Takže ano, je to věc, která je náročná. A samozřejmě někdy tahle ta náročnost, ta pluralita, některé lidi vede k takové jaksi relativizaci morální, jo? Že říkají, tak dobře, tak pak asi nic není pravda. Že? Když tady není ta jedna pravda, no tak asi není nic pravda. Jestli tady není jedna prostě všeobecně závazná morálka, no tak to znamená, žádná morálka prostě neplatí. Prostě žijeme, užijeme si, že nehledejme žádné ideály, žádné směry, to nejde. Že? A tak samozřejmě mnozí lidé takhle žijí tu postmodernu, jo? Tak dobře, tak všecko, everything goes, jo, všecko jde, všecko je možné, tolik možností, proč bychom se někde ukázňovali, proč bychom dbali na nějaká pravidla, že užijeme si tu dobu, kdy je tolik těch možností. Jo. Takže ano, to je to pokušení té postmoderní doby. Mnoho křesťanů je tím zděšeno, že říkají, tak ta postmoderna je ten, to je vlastně ta doba té imorality a tak dále. Ano, to je jedno úskalí té doby a nemusí to tak být. Že člověk může i v té době té plurality a pestrosti hledat poctivě tu svoji cestu. Je to mnohem náročnější. Ale právě by církev měla být tím, kdo doprovází na té cestě a nedává jenom nějaké direktivy, ale doprovází, naslouchá, že jo, a jde společně s těmi lidmi. Jo. Tak v tomhle vidím tu šanci té postmoderní doby, i když jaksi jsou tady ta jasná úskalí a mnoho lidí chápe jako tu dobu, kdy nic neplatí. Že? Ale to je stejné, to je druhý extrém od toho, tady je ta jedna pravda. Jo? Není to ani tak. Jo? Ten extrém fundamentalistický a ten extrém jaksi relativistický, ty jsou špatně. Jo? Musí jít mezi tím ta cesta, která hledá tu rozumnou střední cestu mezi extrémy. Že? Dobrý den. Pane profesore, děkuji za přednášku a chtěl jsem se vás zeptat asi na milion věcí, ale v podstatě, abych z toho vybral alespoň něco, tak takový jeden postřeh jsem tam z toho měl, že vy jste říkal, církev se mění, před 500 lety se používala nějaká slova, která znamenala úplně něco jiného, než znamenají dnes. A v podstatě mění se i nadále a to, co bylo před tou, řekněme, tou postmodernou, tou, čemu říkáte moderna, bylo něco jiného, než je teďka. A mě tak napadá, pokud tomu tak je, tak v podstatě není tady potom stav, že my použijeme nějaký stejný název pro něco, co je úplně něco jiného, že vy tomu budete říkat katolická církev a katolická církev tady má stovky a stovky let tradici, ale ve skutečnosti to vůbec katolická církev není v tom pravém slova smyslu. A ještě k tomu takový doplňující dotaz, co si pod tím vlastně máme představit nyní, protože lidé jako jste vy, nebo pan Páter Malý a podobně, to jsou lidé, se kterými i lidé neúplně s katolickou církví nějak konformní
si dokážu představit nějakou debatu. Nicméně pak tady máme jiné představitele církve, jako třeba už zmiňovaný arcibiskup Duka, nebo polská církev, nebo jiné odnože církve, které podle mě jsou takové jako spíš čistší reprezentanty toho, co si já představuji pod pojem katolická církev. A tam to není už moc o té filozofické debatě o tom, jestli je to tak nebo onak. A co to vlastně pro mě, jakoby externistu, má znamenat, když vy mluvíte o nějaké proměně církve, jestli to bude ta samá církev, co to byla předtím, a co to vlastně znamená vy versus Hrad. Děkuji. Tak to prostě je v téhleté době, že prostě mnohé jevy mají řadu různých podob. Jo? To křesťanství prostě vždycky se nějakým způsobem vyvíjí v určitém kontextu, společenském, kulturním kontextu. Jo? Prostě něco jiného je styl křesťanství v Japonsku, něco jiného je prostě v Rakousku a tak dále. A musíme to vzít. Jako to, že je to pestrost, je samo o sobě jaksi dobré. Jo? Protože by měla mít ale, jaksi vždycky je třeba hledat jaksi pestrost a potom najít ty extrémy. Jo? Protože tohle to bylo v katolické církvi v určitém slova smyslu vždycky. To byl jeden z důvodů, proč jsem si ji vybral jako svůj duchovní domov, že měla tolik různých tváří, jo? Že jsem to viděl třeba na těch řeholních řádech. Jo? Prostě něco jiného jsou jezuiti, něco jiného jsou kartuziáni, něco jiného jsou františkáni a tak dále. Že to je prostě cesta pro různé lidské typy. Jo? Jsou typy, které jsou intelektuální, jsou typy, které jsou kontemplativní, jsou typy, které jsou prosté. Ta katolická církev, vlastně když se díváme třeba na tu galerii těch svědců, no, tak tam má génie jako Tomáš Akvinský a Augustín, má tam naprosté prostáčky, že jo? Má tam krále, má tam žebráky, jo? Takže ta její katolicita je všeobecnost. Jo? To je katolicita znamená toho všeobecnost. Jo? Ono je dobré rozvíjet tu všeobecnost, která svým způsobem tady byla už v tom středověku, ale samozřejmě omezená něčím. No a dneska jako je daleko širší, což samozřejmě některé lidi leká. Jo? A takže se setkáme, prostě to, ano, je to fakt, že v té katolické církvi je mnoho různých cest, učíme se nějakému vzájemnému spolužití. Já si myslím, že svým způsobem je to správně. To jsou lidi, kteří ze své podstaty jsou konzervativní a je dobře, že tady jsou. Je dobře, že jsou lidi, kteří jaksi opatrují nějakou kontinuitu, tradici a tak dále. Jsou lidi, kteří prostě vždycky hledají ty nové cesty. Stejně tak, jako ve společnosti prostě musí být levice a pravice. Ale je dobré, aby tam byla inteligentní pravice a inteligentní levice. Pokud tam není inteligentní pravice, inteligentní levice, tak jsou extrémisti, tak jsou fašouni na jedné straně a prostě anarchisti a tak dále na druhé straně. Že jo. A v církvi je to taky tak, takže by měla se, a učí se tomu, že žít společně ty lidi, s kterýma je možná nějaká řeč. Já myslím, že je celá řada konzervativních katoliků, okolo konzervativních novin a tak dále, kde se vlečem přece jenom shodneme a můžeme spolu debatovat. No a pak je pár těch lidí, kde už je to úplně ujetý. Že? A stejně tak jako na té straně té levice. Ale ono je to něco, co vidíte v politice, co vidíte ve mnoha světech. Prostě vždycky se snažit, jak si rozpoznat, jak si určitou legitimní pluralitu, aby se ty lidi chápali jako kompatibilní. Mohou oslovit daleko širší škálu. Že? Kdyby církev byla jenom konzervativní, no, tak určitou část lidí neosloví. Kdyby byla jenom progresivní, tak neosloví ty lidi, kteří potřebují tu kontinuitu, řád, tradici a to je legitimní potřeba. Jo? A já jsem rád, že jsou tady, jo? Stejně tak, jako jsem rád, že jsou františkáni, jezuiti a tak dále. Takže opatrovat tuhletu legitimní pluralitu, no a samozřejmě dávat bacha na to, kdy to jede do těch extrémů. Že? Proto je třeba toho, co jaksi v jezuitské spiritualitě, a papež František, je to duchovní rozlišování, to rozeznávání duchu,
useberte se, kontemplujte a hledejte, co je ta správná cesta. Jo? Neříkejte to rychle, jo? Je to třeba prokontemplovat, promyslet, jo? Co je rozeznávat ty znamení doby, rozeznávat prostě to, kudy ta cesta má jít. Jo? Takže takhle to vidím. Jo? Takže nelze říct prostě tohleto, soukato, tohleto, jako jsou samozřejmě jisté hranice, jo? Ale prostě kdyby někdo pochybňoval, já nevím, základní kázání a tak dále, hásal opravdu nenávist, rasismus, no tak ten opravdu té katolické církve nepatří, že ten zase naopak, který by jaksi úplně popíral nějakou tradici a Bibli a tak dále, no tak také nepatří, že takže jsou ty extrémy, no ale mezi tím je pestrá škála, jo, a ono se to taky mění v průběhu života, já jsem teďka několikrát mluvil s kardinálem Dukou, že, s kterým jsme byli velký přátelé v disentu, že, a pak jsme se jako hodně politicky rozešli, ale teďka jsme se zase sešli v okamžiku, kdy ho spadla, tak jsme najednou viděli, že si můžeme jaksi sednout ke skleničce a popovídat si o některých věcech a trošku ne, že bychom se ve všem shodli, ale prostě nevidíme se jako nepřátelé. A takže já myslím, že o tohle jde, takže není možné říct katolická církev je jenom halík, to by bylo strašně nudný, to bych, v takový církvi bych nechtěl bejt, tam byli všichni jenom halíci, to by mě vůbec neoslovovalo, jo. A to by mě taky nic nedalo, jo. Ale kdyby tam byli zase jenom všichni pidhové a tak dále, tak bych tam těžko mohl bejt, jo. Takže jako takhle to vidím, no. Legitimní pluralita. Je. Ano, to je. Omlouvám se. Jestli je to stejně. Ano, je to ten růst, to už je kdysi. Říkal, myslím, že to byl Vincenc Lerinský, jeden dávný teolog, říkal, podívejte se, ta církev, to je jako strom, že jo, něco jiného je semínko, něco jiného prostě je ta koruna a tak dále, ona roste a mění se, jo, člověk je miminko a pak je desetiletý a pak je dospělej, že jo, pak je starý, jo, mění se jeho podoba, mění se jeho schopnosti, často se mění jeho názory, ale to pořád stejný člověk, jo, takže na tu církev nehledět jenom jako na nějakou jako politickou stranu nebo nějaký ten, je to něco, co je živý organismus, jo, co se prostě vyvíjí a má různé větve, různé směry a to ukazuje tu její životnost, proto je tady těch 2000 let, že jo, právě pro tu schopnost té inkulturace a těch různých změn a tak dále. Tak pojďme na teďka dva dotazy z internetu. Kde se bere tolik nenávisti k LGBTIQ+, rozvedeným samoživitelkám, feministkám v náboženství založeném na lásce? Jo. No, v té lidské psychice, že jo, protože samozřejmě církev zahrnuje lidi jaksi různého směru. C.S. Lewis říkal, ze všech zlých lidí jsou nejhorší zbožní zlí lidé. Ty lidi, kteří prostě jsou nenávistní a potřebují tu svoji nenávist do něčeho obléknout a když to obléknou prostě do toho, že oni jsou těmi jedinými jaksi hlasateli, jo, to je ta o tom jeden ten velký sociolog, který zkoumá islám, napsal tu knihu o té mind goddess, jo, ty, kteří vědí, co je ta mysl boží. Je. Tak to jsou ty fundamentalisti, že jo, tak tam ano, to ví, jak to je, že jo, prostě ty všichni ostatní, to je nenávist. Jo. Papež František říká, hleďte, nemůžeme mít nikdy úplnou jistotu. Jo. Musíte tam mít, a to všichni měli, to měl Abraham, to měl Mojžíš, měli taky určitý prostor pro pochybnost, hledání, my prostě na tomhletém světě nemůžeme mít úplnou jistotu a kdo říká, jakože slyšel Boha a teďka přesně říká to, co mu Bůh řekl, to je podvodník, tomu nevěřte, říká papež František. Jo? Je třeba tam určitý prostor pro dialog, hledání, pochybnosti, ta živá víra musí tohleto v sobě mít. Jo? Tak jsou lidi, kteří prostě ty odlišné nenávidí. Na druhé straně samozřejmě se najdou pro ty určité důvody, protože jsou někdy jaksi skutečně extrémní polohy. Jo? Jako já taky, když jsem, ale taky se na to trošinku zvykáme, jo? Když jsem viděl po první průvod
LGBT, tak bože můj, zaplať pámu, že tyhle ty lidi nemají děti, protože to byla opravdu taková paráda, exhibice a lidi, kteří prostě jako měli pocit, že ta společnost je nebere, tak už nemá smysl s ní komunikovat, budeme ji jenom provokovat. Jo? A opravdu to mělo takovou podobu těch provokací a tak, jo? Ale později jsem trošku se s tou problematikou seznámil, že já jsem prostě do svý dospělosti jsem se nesetkal s žádným homosexuálem a pro mě to byla představa, jo, to jsou ty, co ostřahávají chlapečky na záchodě, že jo? A jako na to si, jo, to jsou takový divní lidi, úchylové, že na ty si dej pozor, jo? Takhle jsme byli vychováváni, že jo? A u mě to přežívalo hluboko do dospělosti, jo? Já jsem žádnýho neznal, že jo? Potom najednou jsem zjistil, že mnozí moji přátelé, že tady můžu klidně být adresní, třeba Martin Putina, že jo, který byl jeden z mých žáků a velice inteligentní a vzdělaný člověk, najednou objevil, že je gej, že jo? No, jsem myslel, ano, tak prostě on si to nevybral, to je jeho orientace, ale zároveň je to člověk, kterýho si můžu mnohem vážit, protože je opravdu inteligentní, ano, je svůj, že, a tak dále, ale je to strašně chytrý, vzdělaný člověk. No a potom jsem poznal celou řadu lidí, no a pak ty lidi ke mně začali chodit do zpovědnice, že, a najednou jsem viděl, no tak tady je určitý, že jo, i ten klasický vztah, který byl a dosud leckde přežívá v katolické církvi, jako jo, tak ta orientace není žádný hřích, že? Ta orientace, každý tu si člověk nevybral, to je dána nějak geneticky, že Pán Bůh asi taky věděl o tom člověku, miluje ho, že ho musíme akceptovat takovýho, jaký je, že to je dneska součást, to je oficiální učení katolické církve, ta orientace samo o sobě není čím a tak dále, ale tam se potom dodávalo, no ale tyhle ty lidi by měli žít v pohlavní zdrženlivosti, protože jaksi ty vztahy jsou fajn, ale ta sexualita je určena k tomu, aby jaksi byla kompatibilitou mužství a ženství a aby jaksi produkovala nové životy. A není tady proto, aby se uspokojovali lidi, kteří prostě k tomuhle nejsou. Že? Takže tohle to pořád značně přežívá a já jsem dlouho tuhletu pozici také hájil, za mnou přišli lidi s touhle orientací a jsem říkal, OK, jo, ale dobře, máte přítele, ale jako žijte spolu celibátně, že? A jsem říkal, podívejte se, já jsem taky jaksi bytostně a biologicky heterosexuální a taky můžu žít prostě v tom celibátu, jo? A tak vy přece to můžete taky zvládnout, jo? A no, ale oni mě potom řekli, no jo, ale ty jsi z toho chu vybral, že jo? A jako tam je nějaká společenská uznání toho cesty toho celibátu, máte k tomu nějaký duchovní pomůcky, jak v tom žít. No a já, milý pane, který jsem si nevybral tu svoji orientaci, tak mě tak jako mírník řeknete, ty musíš žít v celibátu celý život. Jo, a to jsem najednou sklapnul, že jsem si na tohle se blbě odpovídá. Jo. Takže dneska to, že jaksi se ozývá v církvi stále víc, to ano, musíme si uvědomit, že i tyhle ty lidi mají nějaký právo na intimitu, tyhle ty lidi mají svoji potřebu lásky, je třeba to nějakým způsobem jaksi respektovat. Tenhle ten hlas se více ozývá v církvi. Existuje jeden zajímavý jezuita v Americe, James Martin, který dobře znám, který byl ustanovený papežem Františkem, aby vedl dialog s tou LGBT komunitou. A tak ten jako teďka založil nějaký web velký, který říkal, nechceš tam taky přispět? A jsem říkal, no já zase tolik do té problematiky nevidím a tak dále, ale no, hledají se prostě cesty a papež František trošku otevřel v jedné z těch encyklik nebo těch dokumentů Amoris Laetitia a říkal, ano, je třeba mít vstřícnost i k těm lidem s takzvanou, jak on to říká, neregulérních situacích. Jo? Jsou lidé, kteří jsou z hlediska církevního práva
irregulérních situacích, rozvedený, nově sezdaný, homosexuál a tak dále, že lidi, kteří žijou, tak ty z hlediska platného církevního práva jsou irregulérní, ale to neznamená, že je musíme odepsat, demonizovat, musíme hledat taky nějakou cestu, aby církev i pro tyhle ty lidi mohla být nějakým domovem. Ale to je něco, na čem se svým způsobem pracuje a není to jednoduché. Jo? Je veliká opozice, která říká ne, prostě vždycky v církvi tohle to se odsuzovat, to se musí rovnou odsuzovat, to je jasný hřích a tak dále. Jo? Není to úplně jednoduchá problematika. Takže to bylo tady, tohleto rozhodně samozřejmě, to je feministka. Jo, no, jsou feministky a feministky, že jo. Taky já jsem poznal, a tady jsme spolupracovali s mojí učitelkou a potom velkou kamarádkou Jiřinou Šiklovou, která jaksi byla průkopnicí toho feminismu Čech, který byl velmi rozumný a neměl některý takový trošku hysterický projevy, který přece jenom v některých těch krajně feministických směrech vidím. Jo. Ale je to zase reakce na něco, že jo? To je vždycky jeden extrém, má další extrém, že jo? To vidíme dneska v Polsku, tam se mě někdo ptal, že jo, na to, jak se dívat na to polský. Já si myslím, že potraty jsou špatná věc, že je to zlo, ale že je to zlo, které není možné vymítit jenom tím, že budeme kriminalizovat, jo? Že je třeba hledat spíš jinou cestu, hledat cestu. Jo, že opravdu to není tak, že jak si je to moje břicho, já mám na ně právo. Je to nový život se vším tím a ten život má právo, aby žil a je třeba ho opatrovat. Ale ta cesta není jenom v tom kriminalizovat ty potraty, ale v tom vytvářet pro ty ženy v těch krajních situacích prostě sociální zázemí, pochopení, a prostě jít cestou přesvědčování, výchovy, pomoci, ne cestou zákazu. Tohle je moje cesta, protože to není jenom jako vytrhnout si zub, jo? Prostě on to není jenom součást jako toho ženského těla, on je to skutečně, a to je, tady jsou vědecké argumenty, že se vším tím genetickou výbavou, je to nový jedinec a je třeba se o něj postarat. A samozřejmě jsou některé mimořádné situace, že to znásilnění a tak dále, kde je strašně těžké jako někoho soudit. Jo. Takže ono je, jo, v církvi je dobrá zásada, ano, že jo, něco je hřích jako takové, ale jestli je to hřích v tom konkrétním případě, to záleží na celé řadě okolností. Jo. Takže jo, tak to je zabití prostě jako takové hřích, ale jsou situace, kdy člověk prostě brání své blízké a tak dále, kdy hřích není. Že? Jsou situace, kdy někdo udělá něco z nevědomosti nebo pod nějakým tlakem nebo psychický, no, tak ta věc sama je hříchem, ale v tom konkrétním případě, jestli to byl hřích, to ví jenom Pán Bůh. Že? To je, a proto právě se hájí tu zásadu, jako musíte nesuďte a respektujte, jako ten poslední soud náleží Bohu. My nevidíme do svědomí člověka. To, jestli něco je nebo není hřích, jo, na to my máme jakási pravidla, ale to tím končí ta krásná knížka Grahama Greena Power and Glory, kde chyba v překladu, jo, tam ta žena toho majora Scobieho, kdo jste četli, počkejte, je to, ne, to je jádro věci, tak, který spáchal sebevraždu, říká, ale to je hřích, že jo, dikt. A ten kněz jí říká, no, hele, dej pozor, no, říká, no, ale církev přece říká, říká, já vím, co církev říká. Církev zná všechna pravidla, ale neví, co se děje v jedinečném lidském srdci. Jo? A tam je to špatně přeložené, tam neví, co se děje v jediném lidském srdci, a tam je to single human heart, jo? Takže ano, církev zná všechna pravidla, může o tom mluvit všeobecně, ale musí být velmi zdrženlivá v tom, protože nevidí do toho svědomí toho člověka. On sám do sebe plně nevidí, do toho vidí jenom Bůh. Takže jestli Bůh někoho zatratil nebo spasil, o tom nemluvme. Jo? Můžeme mít jakési představy, nějaké pravidelnosti, pravidla, ale je to pro nás tajemství.
Tak máme nějaké dotazy tady? Zase? Ano, vzadu. Dobrý večer. Já jsem se chcel opýtat, či si viete představit nějakou koncepciu... Prosím, nějak hlasy zřetelně, jsem nahluplý stařec. Či si viete představit nějaký koncept věry bez Boha, alebo kresťanstvo bez Boha? Koncept, jestli můžete říct... Nějakou reformulaci kresťanstva, já nevím, takého Nietzscheovského alebo Chardinovského bez Boha. Já přesně nevím, na co se ptát. Jedna věc je prostě nauka, druhá věc je interpretace a to, jaký člověk rozumí. Že? A tam jako jistě, že je třeba i v té teologii, která je jakousi hermeneutikou, interpretací té víry, tak je třeba ukázat na nějaký vývoj, že určité představy Boha byly spojené s určitými kosmologickými představami. Jo? Tady je prostě nahoře je nebe, tady je země, dole je peklo, že? A tak dále. To souviselo s určitou představou kosmologickou. No ta představa, ta kosmologie prostě se ukázala, jako, je třeba ty věci reinterpretovat v tom jiném konceptu, jo, že tyhle ty stavy nejsou něco, co je možné fyzicky, fyzikálně nebo kosmologicky jaksi lokalizovat. Jo, je to určitý stav, není to místo, hmotné místo, jo, takže jako jestliže byly ty premoderní představy jaksi hmotně, tak to není pro nás závazné, že jo, ale třeba reinterpretovat a tak dále. Že jo. Taky do té představy Boha se často promítal ten patriarchální obraz prostě vládce a tak dále, že to je dneska třeba ta feministická teologie přináší to, že je třeba prostě vědět taky tu ženskou stránku Boží v uvozovkách. Jo? Je řečeno, že Bůh stvořil člověka ke svému obrazu, jako muže a ženu je stvořil. Tak to znamená, že jaksi to v Bohu samém je jakási předloha, jak pro mužství, tak pro ženství. Jo? A že jestliže se Bůh představoval především jako muž, jako vládce, no tak to bylo samozřejmě v důsledku určitého společenského řádu a chápání. No a dneska objevujeme taky to, že v Bibli mnohdy se mluví o Bohu jako o matce a mateřském snu a že třeba prostě rozšířit ten pohled, že? Ne, nepromítat si vlastně do těch náboženských představ, si lidé často promítají ty svoje lidské představy. Jo? Ten pojem zůstává, ale je třeba ty představy nějakým způsobem, ty jsou závislé na nějaké kultuře, mentalitě a tak dále. To se proměňuje prostě jiné pojetí božství bylo v Číně, takže bylo třeba pochopit prostě, ne tam dávat ten obraz evropský a tak dále, tak dále. Že? Takže to je ta, ale tohle to vždycky ta schopnost té inkulturace a schopnost přijímat inspirace z těch různých kulturních, filozofických směrů, to k té katolické církvi zásadně dlouho vždycky patřilo. Jo? Prostě dlouho, že byla teologie ovlivněná platonismem, pak, jako když z islámského prostředí přišly překlady Aristotela, že jo, tak se objevil ten aristotelismus, byl dlouho chápán jako něco, tak to není ta filozofie, kterou můžeme jako interpretovat tu křesťanskou víru. No ale potom Tomáš Akvinský, který studoval na jediné necírkevní fakultě, tenkrát světské, kterou založil
Friedrich Barbarossa v Neapoli, tak odvážně začal aplikovat ten aristotelismus. Pak se to stalo oficiální naukou církve, že jo? Ten tomismus, který je založen na aristotelismu. Že jo? V moderní době se ukázalo, ne, že tenhle ten model jenom té neměnné lidské přirozenosti, metafyzický, z kterého vyplývají některé ty věci pro tu sexualitu, na tom nemůžeme stavět jaksi teologickou antropologii, protože není možné mluvit jenom o neměnné lidské přirozenosti, ale třeba tu sexuální morálku spíš postavit na filozofii lidských vztahů. Tam je důležitější ta dimenze vztahu. A takže takové ty impulzy, které vzešly od Levinase a řadu těch personalistických filozofů, ty mohou dneska inspirovat tu teologickou antropologii. Tak jako dřív to byl platonismus, pak to byl aristotelismus, pak to byl kartezianismus a tak dále, tak dneska také jsou jiné směry. No, ty věci se ta tradice je živý proud neustále reinterpretace. Jo? To nejde o to, že to zavrhneme, ale že se snažíme tomu hlouběji porozumět, jaksi v širším kontextu. Že? Ta úloha teologie, ta hermeneutická úloha, to znamená ta interpretace v kontextech. Že? To je rozdíl od fundamentalismu, že? Který to bere, jak to stojí a leží. Že? To nejde. Tady ještě myslím, že... Tak byl to někdy dotaz další? Dobře, pojďme zase ještě na chvilku. Ano, tak jo, hlásila se tam. A nebo jestli nám něco... Aha, jo, svěcení, že... Aha, jo, mě tady přicházejí, pardon, tak jsem pochopil, jo. Tak dáme tu jednu z internetu a pak se hnedka dostaneme k vám. Můžete chviličku. Považujete zákaz svěcení žen za diskriminaci? Jelikož jo. Ústava diskriminaci na základě pohlaví zakazuje... Považujete zákaz svěcení žen za protiústavní? Tak, já bych ústavu jako do toho nepletl, protože přece jenom se, jak se v tom křesťanském prostředí, se řídíme jinými pravidly, než jsou pravidla prostě ústavní. Já tady taky mám, jo, dlouho jsem se jaký stavěl proti té myšlence toho svěcení žen. Dneska hlavní argument, jsou vlastně dva argumenty, které se proti tomu svěcení žen, což je požadavek, který se hodně ozývá v současné církvi. Že? A to nejenom od nějakých okrajových teologů a od řady kardinálů a tak dále. Trošku to právě stopnul Jan Pavel II., že? Ale dali dva argumenty, že nikdy to tak nebylo, tohle to nepatří jako tradici. A za druhé, jak si Ježíš si vybral za své apoštoly jenom muže. Já tyhle ty dva argumenty, což ještě neznamená, že úplně tleskám všem těm věcem, ale tyhle ty dva argumenty neberu jako platné. Jo? Jednak to, že to nikdy nebylo, no mnoho věcí nebylo nikdy. Jo? Mnoho věcí se nějakým způsobem vyvíjí. Ale a potom taky to, že si jako Ježíš vybral jenom muže, no Ježíš si vybral taky jenom obřezané Židy. Že? A jakým právem my teda můžeme světit Čechy, Japonce, Němce a tak dále. Že? Tak to jsem teďka vznesl v tom Římě. A potom pár lidí za mnou přišli a říkali, no hele, to je jako nějaký argument, že to je pravda, jo? Že jako vybral si, ale vybral si taky jenom ty Židy, tak jak to my můžeme říct, tak jako proč to překračovat. A tady s tím nemáme problém. Že? Tak jako já si myslím, že tyhle ty argumenty jako moc neplatí a taky, když jsem viděl, třeba víte, tady je strašně důležité, aby člověk měl nějakou osobní zkušenost. Jo? Když o tom mluví takhle spoustu těch lidí, kteří ty věci odsuzují a tak dále, tak prostě si něco přečtou v knížce a takhle to je. Jo? Ale když je to kryto osobní zkušeností, tak je to něco úplně jiného. Jo? To máte s těmi geji a LBG také, dokud jsem to četl jenom jako v církevním právu a v těch, tak jsem to viděl jinak, než když jsem potom naslouchal ty příběhy těch lidí, jakým způsobem se museli skrývat, jakým způsobem je vypudila rodina a tak dále, tak jsem najednou to viděl jinak. Jo? Stejně tak
osvěcení, že to by bylo divný, že no a potom jsem prostě byl v Anglii a potkával jsem běžně ty anglikánské teoložky v kolárku, že poslouchal jsem jich kázání, které byly vynikající, jo, teďka mám celou řadu žaček řeholnic, že, který mají vysokoškolské vzdělání, dovedli by fantasticky kázat, byly by velice dobrý pastorky, jo, a prostě nemohou, jo, takže jako já jsem ztratil tuhle tu představu prostě díky té zkušenosti, že to jde. Jo? Jakože někde to je a jde to. Nic se nestalo. Stejně tak jako ty ženatý kněží, no tak dneska už katolické církve taky je celá řada ženatých kněží, jednak teda toho východního obřadu, že jo, a jednak těch konvertujících anglikánů, jo, který konvertovali, tak ty prostě byli vysvěceni katolické kněze, ale jako mohli si samozřejmě ponechat svoji manželku a tak dále. Takže existují dneska třeba v Oxfordu běžně, chodil do jedné farnosti, no tam je velmi konzervativní, ale ty všichni kněží byli ženatí, protože to byli ti bývalí anglikánští pastoři. Je pravda, že se odvrátili právě od katolické církve, že jim připadala příliš, od anglikánské církve, že jim připadala příliš liberální, že tyhle ty ženatí kněží, ty konvertovači jsou nejkonzervativnější katolíci. Ale prostě takový jsou paradoxy. Takže když to člověk jako vidí, kde mě jako za ten můj už hodně dlouhý život Pán Bůh dal možnost opravdu hodně cestovat, hodně poznat různých prostředí, no a potom člověk ty věci vidí jinak, že když člověk má jenom před očima jednu zkušenost, jedno to, no tak má potom ty jednoduchý názory, ale když jako se setkáváte s lidma na různých kulturách, různých kontinentech, různého prostředí a vidíte, ano, jde to také jinak. Takže prostě tuhle tu zkušenost nemohu zapřít a jako myslím, že mě to bylo taky Pánem Bohem uloženo, že když jsem dostal tuhle tu možnost cestovat, no tak taky musím z toho vydat nějaký počet a nabídnout nějakou zkušenost, že vezmou, nevezmou, to je jejich věc, ale já cítím jako povinnost tu zkušenost nějakým způsobem nabízet. Jo. Mnohé věci budou trvat dlouho, ale prostě leco se proměňuje. No. Takže Dobrý večer. Pane profesore, když jste mluvil o potratech, tak jste mě přivedl na jednu možná hloupou otázku. Jak se církev dívá na moderní medicínu, která zachraňuje životy, včetně nenarozených dětí například, které by za standardních podmínek vlastně neměly šanci? Tak tohle je kapitola, kterou spíše pro Orka Váchu, jo, kdyby někdy ten je specialista na bioetiku a sleduje prostě to všecko, co o tom vychází. Tady já nejsem úplně doma. Jo, vím, že obecné pravidlo je ano, život je posvátný, snažíme se vždycky ho zachraňovat a tak dále. Já to znám trošku z té druhé, nebo malinko víc z té druhé stránky z toho umírání, že jo, tam, když jako by ten člověk jenom přežíval na přístroji, že byl by to život, který není vlastně úplně lidsky hodnotný, jestli ho za všech okolností zachovat. Jo. Tam církev říká, no ano, je možné, že jaksi je proti eutanázii v tom smyslu jaksi faktického ukončení života. Že jo. Ale tam, kde ten život by neměl možnost jak si pokračovat jako lidský důstojný život bez těch přístrojů, tam je možné souhlasit s tím, že ty přístroje se vypnou. Jo? Když ten člověk sám nebo ta rodina řekne ano, tak je možné to respektovat. Jo? To je, někdy se tomu říká pasivní eutanázie, aktivní ne, ta pasivní za určitých okolností je možná. Já si myslím, že něco analogického taky platí o tom vstupu do
života. Já si taky myslím, že je to někdy skutečně problém, jestli ten život bude opravdu plně jako lidsky hodnotný, jo? Ale nevím. Jako převažující názor v církvi, ano, jako za každou cenu, snažme se, i ten život toho postiženého člověka má svoji cenu, často to narození toho postiženého dítěte pro tu rodinu neznamená jenom kříž, ale znamená to někdy pochopení mnoha věcí a teď se jí dohromady a tak dále, to je taky pravda. Ale to je prostě ta velká otázka té bioetiky, do jaké míry ty technologické přístupy mají jako vstupovat do těch přirozených biologických procesů. Tady církev byla poměrně konzervativní a já mírně se k tomu přikláním, protože různé ty genetické manipulace a tak dále, že to může skončit opravdu tragicky. To, že jak si budeme vybírat pohlaví a vybírat si vlastnosti a tak dále, že člověk bude vlastně technologicky namíchán podle představ jako svých rodičů, tam si myslím, že už se děje něco, co je špatně, že už je to výroba robotů a už tady přestává vlastně to plně lidské. Jo. Takže jako myslím, že v těch zásazích bychom měli být velmi dříví. No a to je ten veliký problém, že tady jaksi církev je do značné míry jaksi kompetentní partner, protože je rozvinutá ta bioetika jaksi velmi rozumnými lidmi, ale je tam mnoho otevřených otázek, protože do jaké míry zasahovat, do jaké míry nezasahovat. A to máte ve všech oblastech, že to máte v oblastech přírody a tak dále, že těch ekologických a tak dále. Jaké ty změny, kde nasazujeme tu technologii, jsou ještě dovolené. Proto ta etika je něco, co jako by se mělo pěstovat. Jo? Tady oproti tomu postmodernímu, jako všechno jde, že zkoušíme, tak je třeba udělat ten rozdíl mezi tím, my můžeme a my smíme. Jo? Na to, že něco můžeme ve smyslu, že to dokážeme, jo? Tak ještě neznamená, že to můžeme v tom smyslu, že je to mravně správný. Že? To je strašně důležitý rozdíl mezi tím mohu. Jo? A to si myslím, že je něco, co je veliký úkol té nadcházející doby, jako rozlišovat mezi tím mohu. Spoustu věcí můžeme technicky klonovat a tak dále, ale jestli to můžeme ve smyslu, že je to správné, to je úplně jiná otázka. Čili i ta medicína by neměla postupovat jenom, že ono, a dneska to vidíme, že mnoho lidí i v té medicíně se prostě řídí tím, já chci mít úspěch, že já objevím něco fantastického, že zkusím to, dostanu Nobelovu cenu, budu slavný a tak dále. A vůbec se neptá na ty etické důsledky. Jo. Takže skutečně ta etická stránka medicíny, etická stránka pokroku, etická stránka zásahu do přírody, že to je veliká otázka, no a tady by církev tu etickou stránku měla rozvíjet inteligentně. A jsou taková pracoviště, jako kde se opravdu ty věci dělají velmi zodpovědně, jo, kde jsou to partneři prostě těch přírodovědců a tak dále. Příkladem u nás je ten Marek Orkovácha, že, který zároveň je kněz a mým kaplanem a zároveň učitelem na tý. A tak to je jeden z těch lidí, který myslím si kladou jako docela odpovědně tyhle ty otázky, ale to víte, není to vždycky všecko jen. Tak, asi se naplnil čas. Já vždycky na konci říkám, jestli někdo nemá nějakou otázku, kterou kdyby neřekl, tak by neusnul. Jo? Že by jako řekl, hrome, já jsem se ho měl zeptat a bude se převalovat celý jeden postel a blbec, já jsem nevyužil tu příležitost. Takže prosím vás, jestli je někdo, kdo takovou otázku, kterou kdyby neřekl, tak by neusnul, tak nechtě řekne. Tak myslím, že všichni budou spát dobře. Dobrou noc.